Ahoj, tady Medva. Já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu si společně prozkoumáme opuštěnou nemocnici v Jílovém u Prahy. Tato nemocnice fungovala jako záložní nemocnice. Byla úplně plně vybavena, ale nikdy v této nemocnici nebyl jediný pacient. Dalších takových podobných nemocnicí by mělo být v České republice asi 11. nebo 12. Dnes už je tato nemocnice obyvatelům Jílové akorát na obtíž. Bydlí v ní bezdomovci. Tak pojďme se podívat, jak to v ní vypadá.